lesy. Chodíme do nich na procházky, hledáme v nich klid, obdivujeme jejich přirozené krásy. Zpravidla se však ani neuvědomujeme, že současná podoba lesů není samozřejmostí a že takzvaná přirozenost je dána jen a pouze tím, že se o lesy někdo stará. No jo, ale kdo je tento někdo? A co to vlastně znamená starat se o les? Pojďme si to ukázat na příkladu společnosti Colorado Mansfield SRO, která obhospodařuje největší soukromý lesní majetek v České republice. A vezmeme to od začátku. Péče o les je celoroční práce, kterou každý den vykonávají lesníci, lidé jako já. Naše práce zahrnuje celou řadu činností. Nejedná se pouze o přímé manuální úkony, ale věnujeme se také pozorování, měření, kontrolování, opravování. Všechny věci, které děláme, však mají jedno společné. Vedou k hospodaření v tomto lese trvale udržitelným způsobem. Ne všechny činnosti však zvládáme sami. Tak například sběr plodů a šišek na výběrových stromech provádějí zkušení lesní trhači. Já vím, lezení po stromech vám možná připadá jako zábavná činnost. Ale věřte, že pro budoucnost zdravého lesa je to činnost opravdu naprosto zásadní. Kdybychom neměli semínka ze šišek, nemohli bychom sázet nové stromy, nebyly by tak žádné lesy. Ostatně není to tak dávno, co lesy začaly opravdu mizet. Lidé si totiž dlouho mysleli, že les je nevyčerpatelný zdroj dřeva. Jenže v druhé polovině 18. století se ukázalo, že to tak úplně není. Provoz hutí, důlní činnost a celkově prudce se rozvíjející průmysl vyžadoval stále více zdrojů energie, tedy dřeva, než kolik lesy zvládly poskytnout. A tak se to stalo. Lesy začaly mizet. A tak si lidé řekli dost. Nemůžeme přece jen tak bezhlavě vytěžit všechny lesy, které tu existovaly tisíce let. Bylo prostě potřeba zvolit jiný přístup. A tak vzniklo lesnictví a spolu s ním i povolání lesníka. Člověka, který je odborníkem na hospodaření s lesem a ví, jak jej zachovat i pro další generace. Lesnictví je přesně plánovaná a promyšlená činnost. Od počátku lesnictví proběhla již celá řada vědeckých výzkumů zjišťujících, kde se nejlépe daří kterým stromům, našly se vhodné a hlavně účinné postupy ochrany proti škůdcům, vymyslelo se i to, jak chránit lesy před nepříznivými vlivy. Lesnictví tak zachránilo lesy a tím i dřevo jako obnovitelnou surovinu pro naše pokolení. No jo, ale jak to tedy vypadá v praxi? Jak přesně víme, kdy a kde máme které stromy pokácet a kdy a kde máme které stromy naopak vysadit? Jako všechno v lesnictví je i toto velice přesně vymyšleno. Veškerá naše činnost v lese odpovídá lesním hospodářským plánům, které jsou vypracovány na 10 let dopředu a podléhají lesnímu zákonu, který je mimochodem v České republice obzvlášť přísný. Lesní plány jsou samozřejmě naprosto zásadní pro správce lesa, kterého navíc zavazují k tomu, aby les předal v minimálně stejném stavu svému nástupci. Tato generační výměna u nás proběhla docela nedávno. Dlouholetého správce lesa, pana myslivce, vystřídal jeho nástupce, pan Pernica. Tak prosím tě, procházel jsem hospodářskou knihu a mapu. Dorazil jsem až tady na ty Kozí hory a je tady strašně zajímavý, jak je tady pestrá druhová skladba dřevin. Tak Kozí hory, to je velmi zvláštní území. Je tady poměrně mělká vrstva půdy, mnohdy vystupuje ta břidlice až na povrch, je tady sucho, malý vodní srážky a to jsou problémy, které ty lesníky provázely, ty lesníky před námi i nás. Oni zkoušeli dřív vysadit nějaké jiné dřeviny, například je tady akát, je tady kaštan jedlý, je tady borovice banksovka, vejmutovka, tak to se většinou nepovedlo, tyhle výsadby. Ale pak jsou tady, jako třeba ta důglaska, to se povedlo, na těch hlubších půdách vynikající porosty, vynikající stromy. Že vlastně příroda si nakonec sama řekla, co se tady bude. Je spíš potřeba sledovat, co ta příroda ukáže. Kromě správce má na tento les samozřejmě velký vliv jeho majitel. A také on v současnosti řeší, jak předat zodpovědnost budoucí generaci. Pojďme se ho na to rovnou zeptat. Dámy a pánové, pan Jerome Colorado Mansfield, majitel zdejšího lesa. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Posaďte se u nás. Děkuji. Mě by zajímalo, co pro vás znamená dlouhodobost a udržitelnost?
Dlouhodobá ta udržitelnost. Začneme slovo udržitelnost. Udržitelnost znamená, že si z majetku nebereme více než jeho podstata a příroda splodí. Myslím si, že musíme předávat tradice dalším generaci. Snažíme se svých dětech vychovat lásku k přírodě a úctu významnosti majetku. Aby mohli pokročovat stejném duchu. Tak já vám mockrát děkuji a nyní se spojíme s vaším synem Léliem. Dobrý den. Dobrý den, rád vás slyším. Tak jak to vidí vaše generace? Převod majetku pro mě znamená převzít velikou hospodářskou a rodinnou zodpovědnost. Mým hlavním cílem bude zachovat majetek pohromadě a zajistit ho pro další generace. Znamená to pro mě pokračování dlouhodobé rodinné historie společně s rodiči dle jejich svoru. Děkuji. A nyní ta samá otázka pro druhého ze synů, pana Paul Josefa. Já to vidím jako můj bratr. Samozřejmě majetek je také obtíž. On totiž přináší vedle hospodářské a morální rodinné zodpovědnosti také zodpovědnost oproti všem, který rodinném podniku pracují. Zodpovědná správa lesa pochopitelně neznamená pouze péči o stromy, ale také o tvory, kteří se mezi nimi pohybují. V našem lese můžete narazit na jelence bělo-ocasého. My se na něj teď půjdeme podívat s paní Coloredo Mansfeldovou a její dcerou Anou Liví. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak nám prosím povězte, jak se u nás tady jelenec vzal? Jelenec virginský byl přivezen ze strany naší rodiny v polovině 19. století. Ještě mimo jiné rodina Coloredo přivezla v té době i ondatrou do České republiky, která tady taky se stále nachází. A ten jelenec virginský můžeme s pýchou říct, že je vlastně od doby té první populace, že tady žije i ve volnosti a smím si dovolit říct, že jsme jediný, který tento druh zvěře máme i v lesích ve volnosti a snažíme se jeho stav ještě zlepšit a doufáme, že se nám to podaří a že ho takhle udržíme. Slyšeli jste už promluvit několik lidí, kteří mají na podobu tohoto lesa zásadní vliv. A možná uzrál čas na to, abych vám pověděl, čím je vlastně každodenní práce v lese tak důležitá a fascinující pro mě, obyčejného lesníka. Práce lesníků, to je nadčasové poslání, které se neobejde bez respektu a pokory k přírodě. Stromy, se kterými pracujeme, se dožívají delšího věku než my. Když je těžíme, je jim často okolo 100 let. A ještě zvláštnější je ten pocit, když i my na oplátku dnes strom zasadíme a víme, že za 100 let na tomto samém místě ho někdo vytěží a bude z něho mít užitek. Musíme myslet na to, jak chránit půdu, jak v lese hospodařit s vodou, ale i na to, jak vytvářet prostor pro odpočinek jeho návštěvníků. A co se týče produkce a zpracování dřeva. Po všechna ta dlouhá staletí, co lidstvo dřevo využívá, se technika jeho zpracování samozřejmě vyvíjela a měnila. Podstata ale zůstává pořád stejná. Různé způsoby zpracování dřeva jsou využívány podle toho, co se potom ze dřeva má vyrobit. Někdo dřevo hrubě zpracovává do podoby prken. My se například zaměřujeme i na výrobu palisád. Po hrubém zpracování se ze dřeva vyrábí tolik produktů s tolika různými účely, že už si často ani neuvědomujeme, že jsou ze dřeva. A díky tomu tak snadno přehlédneme fakt, že nás dřevo provází doslova po celý život. A je jen na nás, jestli dřevo bude provázet i život našich potomků.
Dřevo je pro naší civilizaci ideální materiál. Celý systém správy lesa jako takový, se svým důrazem na udržitelnost a dlouhodobost, je zároveň odpovědí na spoustu palčivých otázek, které si v dnešní době klademe. Starat se o les bylo, je a bude nesmírně důležité.